XML sitemap. XML sitemap je XML soubor, který popisuje obsah, který se nachází na vašem webu. Tento XML soubor umí roboti prohlížečů stahovat a vyhodnocovat ho a pomocí něj jsou schopni se dostat i na stránky, které jsou hluboko zanořené ve struktuře vašeho webu a probíhá tak daleko rychlejší a jednodušší indexování vašeho webu. V nastavení WordPress SEO XML sitemap povolíte generování XML sitemap zaškrtnutím tohoto políčka a zde naleznete odkaz na stránku z XML sitemapu. Občas se stává, že stránka nebyla nalezena. Jednoduchým řešením je uložit trvalé odkazy. V nastavení trvalých odkazů pouze kliknete na uložit změny, automaticky se vám vygenerují znovu všechna nastavení a XML sitemap je pak již dostupná. Zde pak vidíte obsah vašeho webu. Podíváme se na sitemap z posty, tedy z články. Vidíte zde všechny články, které jsou vytvořeny, prioritu, obrázky a změnu. Hlavní strana je nastavená na denní frekvenci změn, to znamená, že každý den, pokud budeme předpokládat, že se jedná o aktualizovaný web, tak každý den dochází ke změně, proto ten robot, když načte XML sitemapu, ví, že se má podívat na tu hlavní stranu, protože by se mohly objevit nové články, nové odkazy. Další nastavení je uživatelská sitemap, kterou můžete povolit nebo zakázat. To je sitemap, kterou si generujete sami. Po publikování obsahu automaticky modul odešle informaci o tom, že byl publikován nový obsah na Google a Bing. Pokud chcete odesílat upozornění i na Yahoo a Ask, tak zaškrtněte toto nastavení. Dále můžete z XML sitemapy vyloučit typy příspěvků, což se konkrétně hodí pro mediální soubory. Můžete vyloučit taxonomie, což jsou buď rubriky, štítky, zde to je ještě postformát. A můžete definovat, kolik záznamů na stránku bude XML sitemap být. Pokud máte rozsáhlý web, který není tak často aktualizovaný, můžete mít záznamů, kolik chcete v tom XML souboru. Pokud ale se ten obsah neustále přidává a přidává a XML sitemapa by rostla a rostla, její velikost by přerostla určitou mez a pro toho robota by bylo daleko těžší prostě procházet všechny ty výsledky. Můžete nastavit třeba, že se bude zobrazovat 500 výsledků na tu stránku nebo 2000, podle toho, jak často obsah měníte a přidáváte. V případě, že pro generování XML sitemapy používáte jiný plugin, tak jako já, můžete zde, nebo měli byste XML sitemap nastavení od Yoastu zakázat.